Ana, hlásím se živě z vyvolávačova servisu. Vítej ve vyvolávačově žlebu. Ukažme si to na minimapě. 30 sekund do zrození poskoků. Díky oblasti tlakové výše nad celou mapou je kapitulace velice pravděpodobná. Dnes nás čekají jen drobné srážky, které váš čest nijak neohrozí. A toto napadání bude pokračovat až do pozdních nočních hodin. Zrodili se poskoci. Pravděpodobnost, že nás zasáhne střelecká schopnost, je nízká až ojedinělá. Obloha bude polojasná až oblačná, ale nic horšího nás nečeká! To už točíme? Předpověď na následující slunečná dlouha krve prolití. Dnes nás se 100% pravděpodobností. Svoji energetickou úroveň to radši rovnou vzdej. Není ta duha. To znamená. Dnes můžeme očekávat každých 6 jednoho draka. Severu se k nám blíží okluzní lajna. Sá, ale sá, ty lidi. Jsem na místě a máme... tohle není počasí na suchý. Přítel byl zabit. Jasně, jsem Rosnička. A pořiďte si dost totemů.
věř mi, jsem Rosnička. Ukažme si to na minimapě. Od severu se k nám blíží okluzní lajna. Dnes můžeme očekávat každý jednoho draka. Plošiny. Smrt. Spojenec byl zabit. Dnes můžeme očekávat každých 6 minut jednoho draka. Spojenec. Nepřítel je nekompromisní. Ukažme si to na minimapě. Vaše věž byla zničena. Nepřítel byl zabit. Přináším tu nejpřesnější předpověď počasí. Překaženo. Věď na následujících 5 dní, slunečná duha krve prolití.
nešťastný vítr. Nevycházejte z domu. Dnes nás se 100% pravděpodobností čekají jatka. Připravte se na sníženou viditelnost a pořiďte si dost totemů. Dnes můžeme očekávat každých 6 minut jednoho draka. Už točíme? Blíží se. Thank you.
Překaženo. Vrátíme a přineseme vám i bolest a smrt. Potřebovat nový deštník. Vaše věž byla zničena. Kontrola spojení, slyšíme se? Přeju šťastný vítr a spolehlivé čtecí záležitosti. Váš tým zničil věž. Máme.
Překaženo. Překaženo. Předpověď na následujících pět dní. Vracím ti slovo, prodavači. Dnes nás se 100% pravděpodobností... Dnes můžeme očekávat každých šest... Nepřítel byl... Spojenec byl zabit. Dnes nevycházejme z domu. Kontrola spojení, slyšíme se? Rosnička.
nekaženo.